Ty teda zlobíš tu kočičku. Ty jsi šlatranda, viď? Má, je tam kočička? Máš ji, viď? Obdáče, to je jedno asi. Nebo vypadá tak. Myslím, to je jedno asi, jo. Asi to je jedno. Víš? Že jo? Kluku. No ty ho teda vyprášíš. Asi ho má zřejmě hodně zaprášený, viď? Hele, koukej. Hele, koukej. Já jsem si s ním normálně snad chtěla začít hrát. A už jí to nebavilo asi. A už jí to asi nebavilo. Utek ti ocas. Utek ti ocas. Jo, ukaž ty prsty. Jo, ty máš plný chlupu. Ukaž to. Ježišmarja. Počkej, Krištofe. Teď za to zatáhnu. Tak to jsou ty chlupy z Beaty. Tak čau. Boom.